soud a zdraví. Mojí hlavní motivací stát se průvodkyní bylo především to, že ráda cestuji, ale taky ráda poznávám nové lidi. Mým snem bylo vždycky stát se letuškou, být v oblacích, poznávat různé země, kulturu, lidi. A pak jsem objevila ještě něco lepšího, a to být průvodkyní. To byl můj sen prakticky už od malička. První cestu jsem uskutečnil s rodinou, když mi byly 3 roky. Do Řecka jsem se poprvé podívala díky stipendiu na univerzitě v Soluni. Já jsem v Dubaji žila 3 roky. V Istanbulu jsem prožil své mládí. Jsem se tam narodil v Lisabonu.